No, je vám asi jasný, že jsem planý neštovice nedostal. I když tady a tady mám nějaký dva pupínky, ale planý neštovice to nejsou. Takže čekal jsem úplně zbytečně a teď jdu po delší době zase běhat. Nic moc. Každopádně, já jsem vždycky spíš byl na takový ty střední tratě. Kilometr, kilometr a půl, možná 3 kilometry. Ale to neznamená, že by mě nejvíc brali a fascinovali maratony a dlouhý tratě. A jeden z těchto maratonů se právě teď běží v Praze. Fakt neuvěřitelný, jak ty maratonci rychle běžej. Já takhle neuběhnu ani 400 metrů tímhle tempem. To je prostě hrozný fofr. Potřeli jsme Dudlice. Dobrá situace před chvilkou, protože Sofina ztratila Dudlice a my se vracíme, nebo vraceli jsme se vlastně tou stejnou cestou, kudy jsme přicházeli a koukali jsme vlastně na chodník, jestli tam není Dudlice. A najednou proti nám jde bezdomovec a drží náš Dudlice a říká, ne, ztratili jste náhodou Dudlice? No, ztratili. Takže Sofina má Dudlice od bezdomovce. A je vidět, že to zabralo, protože spí. No a my si jdeme dát nějaký jídlo, teda jdeme najít nějaký jídlo. Jo, my si to vemu se popasit. Dali jsme si v nějakým hanojském bistru thajský a vietnamský jídlo. Nově otevřená hospoda, jsou obě thajský. Mm-hmm. Jsem myslel, že to moje je vietnamský. Ne, thajský. Aha, tak thajský. Obě. Říká Marzina, tomu rozumí víc než já. No, samozřejmě. Takže po obědě, úplně spokojený, a protože je krásný počasí, tak se jedu proletět. Když jsem sem jel, tak jsem šteloval tady takovouhle kameru, kterou mám na kole. A jak jsem ji šteloval a koukal jsem na ní, tak jsem to čelně napálil do lampy. Vybral jsem to rukou, takže jsem z kola nakonec vůbec neslít. Tohle je docela neuvěřitelný místo v Praze, protože jsem dojel na místo, který je obklopený sídlištěma. Za mnou je sídliště Záběhlice, tamhle tím směrem je Hostivař, tady za těma stromama úplně vzadu je sídliště Jižní Město a tamhle někde úplně v prdeli vzadu je Spořilov. Tamhle jezdí traktor, teče Botič, řechtaj koně a okolo jsou pole. Neuvěřitelný místo na Prahu. We don't.
uděláme bubliny s bublifukem. Teď je čas konečně vysvětlit nějak tak rychle, jak vloguju. Musím říct, že bych nejradši vlogoval mnohem častěji než jednou týdně. A možná k tomu jako někdy dojde. Ale teď to vůbec nestíhám a úplně nechci točit takový ty videa typu jako ráno vstanu, dám si kafe, odejdu do práce, pak jdu na oběd, z obědu jdu zase do práce, pak jdu večer a pak jdu spát. To je prostě úplně o ničem. Tak nejdřív asi na co vůbec točím. Je to Canon G7X, což je tahle kamera, kterou teď nevidíte. I když ji vlastně vidět můžete, je to tady ta kamera. Potom používám samozřejmě iPhone a tuhle malou kameru Pano Niceboy Vega, která je dobrá třeba do vody nebo na kolo. A krom toho samozřejmě i tenhle dron DJI Mavic. Celkově se dá říct, že z celého vlogu je 70% natočeného na tenhle Canon G7X. No a jak to celý vlastně probíhá? Nejdřív vyberu den, kdy budu vlogovat. A o kterým vím, že bude nějak něčím prostě zajímavý, nebo že budu mít nějaký plán kam jet a něco prostě vidět. Tenhle plán je zhruba vždycky tak 40% toho vlogu a zbytek je taková ta autentická improvizace. Za den, kdy vloguju, natočím zhruba 30, někdy 40 minut záznamu, z čehož potom střihem vznikne finálních 7 až 9 minut toho videa. No a po skončení toho dne, kdy vloguju, tak z těch 30 až 40 minut rozstřídím ty videa tak, že mi vznikne nějakých 25 minut. Rozdělím to na ty, co použiju a tam ty, co nepoužiju. Těch 25 minut potom natáhnu do offlineu a dělám offline hrubý střih. Z toho vzniká nějakých 11 až 13 minut a tady už to začíná mít nějaký prostě tvar. Pak vybírám hudbu, nasazuju hudbu a do té hudby vlastně střihám to video. Poslední fází je zvuk, titulky a nějaký renderování toho videa. A když to celý spočítám, tak se nikdy vlastně pod 3,5 hodiny nedostanu. Většinou jsou to 4 hodiny. A v tomhle kontextu jako fakt velký respekt všem těm daily vlogerům, který to za den zažijou, natočej, večer sednou a ty 3 nebo 4 hodiny to prostě střihají, renderujou a potom to nasadějí. To bych já teda určitě nedal. Jdem po delší době s Marzinou zase na večeři, protože Sofia spí. A Marzina jí uspala, což má teda jako obrovskou zásluhu. Já mám vždycky všechny zásluhy. Já nemám žádný zásluhy. Já se jenom tak jako vlastně u toho motám, no, přes, bych řekl. Přesírka. Přesírka. Přesírka.